Vítejte u dnešní komediálky. Dnes se netradičně podíváme na hadácké nářečí. Tož, podíváme se na to. Takže, jedná se o význam slov. Tím pádem, co to je legát? Legát? To už jsem tady tenhle týden slyšela a je to takový jako prostý slovíčko, no. A nechci tady úplně před váma říkat, co to znamená, ale u nás třeba se říká, že legát je jako malý legáček, teda velký legáček, no, nevím. Jaká hračka? Legáto, jako z hudebního pole, ale jako legát. Není to nějaké to. Nebo je to nějaký, no nebo něco takového? Dobře, legát, napadá mě něco jako sako. Takže osohlena. Jaký kekel asi, ne? Víte, když tam jsou ty hlady, jako nějaký... si myslím, že to bude něco podobného. No víte co, tady prostě uprostřed nosu je taková osa a ta vám rozděluje ty hleny, jestli jdou doprava nebo doleva v té nosní dírce a podle toho pak smrkáte, takže když smrkáte jakože naraz, tak máte tu osohlenu horší, než když smrkáte jen dřív pravou a pak levou dírkou. To je plenka? Kemř. Hucat. No, to když jedete s někým v autě, kdo neumí řídit, tak s váma jako hucá a když vás chce hodně zlobit, tak je to hucat. Ne, jasně. To bude, to z něj stát peřinu, ty hucu. Nebo hucu, není to něco s koněm? Mě to připomíná jako, že někdo nějaký huk, jako doba, nevím. Že někdo něco dělá, nějakou činnost prostě. Co hučeš? Víš třeba, nevím. Hucat, nebo je to něco jako uklízet? Něco na ten styl, jako? Třetím hostem našeho turnusu byl Reigo. Pojďme se podívat na besedu s ním. Velkým překvapením pro nás byl Reigův malý koncert. A taky to, že si pozval jednu naši účastnici na pódium, aby zaspívala. Vítáme vás u rozhovoru s Tomášem Magnuskem a já mám na tebe první otázku. Uvažoval jsi někdy o tom, že bys dělal stand-up? Já neumím anglicky, já umím anglicky jenom I am hungry. Co je stand-up? No, uvažoval jsem, že bych dělal stand-up. No, někdy asi do toho půjdu, až půjdu už stařičky, to znám příští rok, tak asi do toho půjdu. A já mám tady další otázku. Víš, jaké herce chceš do svého filmu, nebo děláš i castingy? Když píšu scénář, nebo mě ho někdo píše, tak už od začátku ho píšu na konkrétního herce. Je to tak nejlepší, že už prostě víš, co od něho chceš. Tak já mám poslední otázku. Juzi. Jaký filmový žánr tě nejvíce baví? Mě nejvíce baví filmový žánr komedie, ale neumím ho dělat. To znamená, když někde vystupuju, tak je to vždycky sranda všecko, ale když pak mám jako natočit dobrou komedii, tak vždycky udělám toho nějakou chybu, že jdou mě víc takový depresivní věci. Tak takhle, tak a teď se teda zeptám já vás, jo? No. Máte hlad? Jo. Tak, tady máte toustič. Ale musíte nechat půl kuchat. A tímto se s vámi loučí dnešní komediálka. A jak vždycky říkáme, Ambroziáda není jenom letní tábor. Ambroziáda je životní styl. Ahoj. To Dinko. Dinko? Dinko s tvrdým i. Dinko s tvrdým i, to byl můj pes, když jsem byla malá. Jo. Už není? Už není. Ale do dneška na něj myslím. Dobře.